Vybrali jsme pro vás několik bodů usnesení z listopadového jednání Rady města Kralup nad Vltavou. Kralupští radní rozhodli o jmenování ředitele městského bytového podniku tajným hlasováním. Stal se jim inženýr Nedvěd. Souhlasili s poskytnutím finančního příspěvku 3300 korun farní charitě Kralupy na úhradu nájmu za tělocvičnu v základní škole v ulici 28. října, kde se nachází děti tanečního souboru Repsan. Rada také souhlasila s převodem movitého majetku z hotelu Praha pro potřeby domu s pečovatelskou službou a sociální ubytovny v Libušině ulici. Odbor realizace investic předložil radě města informaci o průběhu a dokončení vyčištění koryta Záklonského potoka a břehů v okolí mostu v Chelčického ulici. V této souvislosti vyslovili radní poděkování členům Českého rybářského svazu za účast na této akci a celoroční pomoc městu. Dále rada vyslovila poděkování klubu českých turistů za úklid v lesíku pod koupalištěm a za celoroční pomoc městu. Rada města jmenovala magistra Jiřího Markla, odborníka na získávání dotací, za člena pracovní skupiny Centrum a souhlasila s bezplatným pronájmem sportovní haly na Cukrovaru za účelem uspořádání turnaje v Malé Kopané 17. prosince od 16 hodin.